A to je z mého pohledu ta důležitá část. Ne mylné přesvědčení, že člověk bude dokonalý, že nikdy nechybuje, že nikdy neudělá nic, co se jakoby nehodí, nebo že se mu nepovede někoho zranit, ale to pochopení toho, že on už vědomě se pořád bude do toho bodu vracet. To znamená, že každý jeden den udělá minimálně jeden krok k tomu, aby se to opět změnilo, opět zlepšilo, aby se cítil opět líp. A o tom to celý je. Ne o tom, aby vám někdo jenom vyměnil ten klíč, ale o tom přesvědčení, o tom přijetí. Ta láska, to není cíl. To není jakoby věc, která klikne, máte ji v tašce a jdete. To je o těch každodennostech, které dovedete implantovat do vašeho běžného života.